Přemotivovaný v zápase byl i Michal Krmenčík, což dokumentoval po té, co vstřelil gol v nastaveném čase, upravil výsledek na 2-0 a radoval se, jako kdyby rozhodl v finále Ligy mistrů. Přitom skóroval do sítě týmu, který ho vychoval, a v té době to byl tým, který měl na hřišti ne 11, ale 8 hráčů. Tak se chci zeptat, jestli se radoval správně proto, že on sám byl frustrovaný, že mu to ve Slávii nejde, tak prostě chtěl dát průchod svým emocím, nebo měl vyjádřit respekt vůči Plzni? Za mě tady je jako všechno špatně a rozhodně měl vyjádřit respekt, protože, jak jsi zmiňoval, tak v Plzni působil, zažil tam podle mě svý nejlepší léta v kariéře. A já jsem zastánce toho, že ať poznáte lidi, kteří vám v kariéře pomůžou, nebo ba naopak jako nepomůžou, tak stejně tak, jako byste k ním měli chovat respekt. Protože díky ním jste tam, kde momentálně jste. A vlastně díky Plzni je tam, kde je. A za mě by tam ten respekt rozhodně měl být. Zmiňoval si, že tam skandoval týden předtím nějaký pokřik a podobně. On se potom omluvil za to. Jasný, člověk udělá chybu, omluví se za ní, bereme to, ale potom udělá hned pár dní na to, jako tohle. Za mě to je prostě špatně. Je to také tím, že si chce prostě na svoji stranu získat slávisty, kteří ho třeba ne všichni musí, jo? Že má tu plzeňskou minulost, takže udělá cokoliv. No, ale tohle to není o Slávii, tohle to je o tom vztahu Krmenčíka z Plzní a myslím, že tímhle si spálil prostě všechny mosty, který v Plzni měl, nebo který si tam ještě nějaký známý kamarády měl, tak asi tohle po tomhle tom, co bylo jak v Solomoucí, tak i teďkon, tak prostě to je konec, no, protože asi já si taky myslím, že to není dobře, že to udělal, měl ukázat svoji velikost a i přesto všechno, že chápu, že potřebuje se chytit, nebo prostě určitě očekávat, že to jeho angažmá ve Slavii bude lepší, nebo my všichni jsme čekali, že se mu bude dařit lépe, ale souhlasím s Honzou. A za mě by byl právě větší frajer, kdyby právě ten gol dal a ještě se omluvil, aby jít jakoby nad věcí, že jo, v té situaci. Ale je to prostě takový pravidlo, který jako všichni by tak nějak víme, že to je, ale je nepsaný. Je to nepsaný pravidlo, jo? Je to potom individuální. A mě osobně mrzí, že se radoval, abych taky byl radši, kdyby se neradoval. Jestli, jak říkáš, že se zalíbit slavistickým fandům se zavděčí nejvíc tím, když bude hrát pravidelně, bude dávat góly. To jako určitě to by měla být ta odpověď na tohleto. Jako, no tak samozřejmě přišly reakce třeba od Davida Limberského nebo Žána Davida Bogela. David Limberský na sociální síti, my si to můžeme přečíst, napsal: Krmenčík je největší ostuda, co kdy v Plzni byla. Žán David Bogel zase přispěchal s takovým jako obrázkem, kde byla hlava a byl tam jako malý mozeček, že to je jako hlava Krmenčíka, to je ono. To tyhle reakce, Vašku? Tyhle reakce, řeknu takhle, mě sociální sítě nechávají chladným. Jo. Ale vrátím se ještě ke Krmenčíkovi, jako to, čím to začal vlastně, celý tenhle ten zápas už tím svým vystoupením v Olomouci. Po Olomouci teda. Respektive, pardon, po Olomouci. Tak to bohužel ukazuje na jeho malost. Jako dostal se do role, kdy se stal v podstatě ovcí, kdy opakuje nesmysly po někom, kdo to vykřikuje. To prostě svéprávnej člověk přeci nemůže dělat. A tady to dovršil. Takhle, já se ještě vrátím. Já nejsem úplně příznivcem toho, aby hráč, když hraje někde, seš profík. Někam přestoupíš, protože chceš hrát za lepší mužstvo třeba. Tak proč bys nemohl oslavit gól, když se ti povede dát gól, jako jo? Akorát mě by nevadila ta oslava, jako že slavím to, že dám góla. Mě vadí to, co prováděl potom, jako všechno to, co ukazoval na protihráče z Plzně a tak dále, protože samozřejmě jim chtěl ukázat, vy jste pitomci, my vás tady porazíme. Ale k tomu bych chtěl říct jenom jedno, jako aby si dokazoval svoji velikost fotbalovou tím, že dá soupeři, který hraje v 8 lidech, góla a ten soupeř hraje v 10, v skoro celý zápas, vlastně celý zápas, tak jako, pardon, Šmíco, no. To je jako, chci poradit Slávii, Šmíca je registrovaný v Chabrech, ale nemá profi smlouvu.
kdyby ho vzali na hostování, tak jsem si jistý, že když nastoupí na 10 minut proti 8, tak ty góly dá 2. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.